Cokoliv jsem jako malej viděl v televizi, to pak ožilo v mých snech. Je to tady. Dočkali jsme se. Konečně my občané můžeme zase veřejně promluvit. Jo, mluvím i o těchto reklamách. Star Wars jsem poprvé viděl někdy v 6 letech, když dávali v telce všech tehdejších 6 dílů. A kámo, byla to láska na první pohled. Nový světy, síla, Jediové, světelný meče. Hello there. A tu na meme materiálu, který zestárnul naprosto geniálně. Jak ve 4 přišel na scénu sípající týpek v černém obleku s maskou a začal mluvit tímhle hlasem. Teprve si začal objevovat své schopnosti. Přidej se ke mně a já dokončím tvůj výcvik. Společnými silami ukončíme tuto vleklou válku a nastolíme v galaxii pořádek. Kámo, já se nikdy nebál čertů, ale kdyby mi rodiče pohrozili návštěvou tohohle borce, byl bych to nejhodnější dítě na světě. Darth Vader v dabingu Bohumila Schwarze byl geniální a provázel moje dětství. Když jsem ale na Hvězdní války koukal o pár let později, málem jsem chcípnul, když jsem slyšel tohle. Teprve začínáš objevovat své schopnosti. Přidej se ke mně a já dokončím tvůj výcvik. Společnými silami ukončíme ten ničivý konflikt a vrátíme galaxii řád. Co to do p***a je? Proč by někdo předělával tak dokonalý dubbing kvůli něčemu takovýmu? Nechápejte mě zle, Jiří Klem odvedl na Vaderovi výbornou práci, kor v kreslených seriálech. Odemkl si staré tajemství chrámu Sithů. Ale na Schwarzův totálně démonický hlas nemá prostě ani omylem. Ale tohle nebylo to nejšílenější. Původní dubber Luka, Michal Dlouhý, řekl mi, že si ho zabil. Se vrátil i do nejnovějšího dubbingu. A koho nadaboval? Luka? Ne! Nadaboval Hana! Proč? No to by mě taky k***a zajímalo. A očividně by to zajímalo i Michala Dlouhýho. Luka nadaboval Petr Lněnička, který byl dobrý, ale opět ne tak jako jeho předchůdce. Tak jsem se pídil potom, proč vůbec vzniknul novej dubbing, když ten starý byl fakt mega dobrý. A jo, po rozsáhlejší research práci to z větší části chápu. Starý dubbing má dost nepřesný překlad. Vesmír dodává rytířům síl. Nic moc technickou kvalitu. A dabérů tam taky není zrovna moc, přičemž postavy mají jiný dabéry ve starý i nový trilogii. Zajištění trvalé bezpečnosti a stability. Teď už jen stačí využít příležitost. A ano, zrovna Hvězdní války si mega kvalitní dubbing s výborným překladem rozhodně zaslouží. Jenže to ten novej není! Překlad je fajn, technická kvalita taky, dodržení dabérů potěší, než zjistíš, že ten, co daboval Anakina v prequelech, dabuje i tady. Jenže úplně jinou postavu! Proč? Co tam dělá? Proč si tohle nemohli pohlídat? Tohle je actually neomluvitelná chyba, která se díky bohu stala jen jednou. Vaše dílo překonalo všechna očekávání. Temná strana síly ti dá mimořádné schopnosti. No, God! Tohle je reálně nejvýdělečnější filmová franšíza hned po Marvelu. A nemůže dostat jeden dubbing, který by byl dobrý po všech stránkách? OK, sequelová trilogie má fakt solidní dubbing. To je něco, u čeho je mi jedno, jestli sleduju originál nebo český znění, protože hlasově je to skoro k nerozeznání a ty dabéři u nás odvedli mistrovskou práci. Ale kdo si myslíš, že nadaboval Luka v sequelech? Michal Dlouhý, ten, který Luka nadaboval v původní trilogii, pak v novém oficiálním dubbingu byl přeobsazený Petrem Lněničkou a místo Luka nadaboval Hana. A o pár let později dělá zase Luka. Proč? No, aby v tom nebyl bordel, víš jak? Až za pár let předabujou prequely, doufám, že bude Michal Dlouhý dabovat i Anakina, aby měl pokrytou třetinu postav ze Star Wars. Víš, jak jsou ty filmové plakáty a nahoře jsou vyjmenovaný ty, co v tom hrajou? Tak u nás by klidně mohli udělat plakát s nápisem Michal Dlouhý vrací úder a nahoru vypsat, koho všechno tam dabuje. Aby toho nebylo málo, Luke se ve svojí mladý verzi teď objevil v seriálech Mandalorian a Book of Boba Fett. A když už se teda s dubbingama ustálilo, že mladýho Luka má Petr Lněnička a starýho Michal Dlouhý, kdo myslíte, že Luka nadaboval tam? Oldřich Heilig! Protože sr*** na kontinuitu. Reálně jsem v tom ale Oldu nepoznal a myslel jsem si, že je to Michal Dlouhý. Až co vyšlo na dubbing foru obsazení, jsem byl tak confused, že jsem se Oldy zeptal, jak to, že Luka dělal on a že jsem se ho spletl s Dlouhým. Olda mi řekl, že pro Mandaloriana Luka původně nadaboval Dlouhý, ale že už se projevil velký věkový rozdíl a tak hledali někoho hlasově blíž. Lněnička tam prej nebyl vůbec. No a Olda je hlasově Dlouhýmu někdy hodně podobný, takže to zkusil najít podle něj a výsledek si můžete poslechnout. Sehni se, skoč a přitom vnímej, jak tebou proudí síla.
Takže když budeme brát jen oficiální dubbingy, Luke Skywalker má 3 dabéry. Tu největší perlu jsem si ale nechal nakonec. Ona původní trilogie totiž nemá 2 dubbingy, jak jsem říkal. Má ještě jeden, úplně první a původní. A je to od A do Z jeden velký cringe. Chci se stát rytířem Jedi stejně jako můj otec. To mě vždycky doseká.